Zdar, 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 vítám vás u novýho s civalem na pivu. Nevíš, kolikátý to je? Nevím, to je tvůj pořad. Ty, bohle, ty jsi ale můj komorník. Já jsem tvůj komorník ale jsem tvůj vometák. <laughs> já jsem tvůj střihač a komorník. Tak číslo neznáme, to asi udíte v nadpisu u téhle velice profesionální práce. A dneska jsme se rozhodli, že uděláme silvestrovský díl, takže já se poprvé zbavím role jakéhosi moderátora a vyspovídám sám sebe, což by bylo složitý, kdybych to dělal uh, osobně, že bych se jako musel stříhat ze strany na stranu zvlášť Ne, to, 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 bych musel stříhat já právě, o to by to bylo složitější. ale musel bych třeba navazovat tónem zrovna a jo, říct, jo, jo. jo, ho, jo ho, dobrý, se svým vlastním vtipu, dobrý, dobrý dotaz. A sám se vyrostávat do úzkých, <laughs> tak jsem si říkal, že uh, s povědníkami budeš dělat ty. Nečekaná volba. Já jsem to trochu čekal. Já nevím, kdo to mohl být lepší. Budeš můj Martin Veselovský. Já jsem rád, že nejsem tvůj Xaver, uh, ale byl bych radši tvůj třeba Karel Šíp. Nebo ty jsi, ty jsi říkal, že budeš moje Linda Bartošová, že budeš empatický. To jsem říkal, ale já moc empatický být neumím, takže... <laughs> že budeš, kurva, Jan Kraus. No. Budu se, uh, budeš na mě milej, než to zmáčkneme a pak zapneme. A, ty... tak, a, pak se přepneme a já se budu ptát na všechny ty fotky s těma, uh, s těma celebritama, který jsem slíbil, že nikam nepošlu. S nahýma trpaslíkama. Tak a najde, Při... najdete je dole v popisku pod videem. Dobře, takže investigat takový to mačkání. Daniela no, Drčinova. Přesně tak. Přišel z do pekla, ale zatím se na tebe usmívám. Tak jo, tak pojď do mě. Tak můžu říct rozdár, nebo už ne. To už neříkej, ale A nebo si to zkus, jaký to je. Já nevím, že na to úplně připravený. Zdar, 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 vítáme vás u nevím kolika na pivu s Civalem. Počkej, já se u toho netvářím, jak dement. Tváříš? Aha. Dobře, děkuju. Tak už, už Daniela přišla. <laughs> no, tak já jsem dostal za úkol Civala vyspovídat, což samozřejmě skončilo, takže mi postal víceméně okruh, kterých se mám držet. A já to zkusím neposrat. A budeme se samozřejmě bavit o filmu, budeme se bavit o Movie zone, ale budeme se bavit o době, když byl takhle malý. A, a čakaj, když já jsem byl takhle malý, tak ty jsi byl takhle malý. Já jsem byl spíš jako takhle malý, já jsem byl o rok mladší, o roka půl. No, byl jsi výrazně mladší. Pro mě se vždycky takový ten... Já, já to chápu. Jo. Takový ten malý demen, co se mi snažíš dorůst. Jo, jo to by se Daniel Držinov nestalo tady Tady Přesně tak, já na tebe nebudu, Linda Bartošová. Já si tě podám. Doufám, že se to poleješ pivem třeba. Už se stalo. Dobře. Dej si pivíčko, že to, či to schladí žáhu. Lidi mají stejně nový rok, jsou vožraví, je mi úplně jedno, co jim tady dvě hodiny poteče před. já bych se jsou zvyklí. Mě by spíš zajímalo, jestli teďka, když tady nebudeš ty moderovat, jestli tomu stoupne hodnocení na Česafre nebo klesne. Já myslím, že výrazně stoupne. Já to taky myslím. No. Tebe ale nemají to... lidi rádi, ale k tomu se taky dostalo. Ale to ČSFD, to sleduješ jenom ty, ty tam furt si každý den refresh a mluví za MIF 84%. Jo! Já si každý den zakládám ty nový, uh, nový profily, abych tam mohl házet ty hvězdičky. Přesně. No jo. Tak poč. Ale tak první okruh jsme dal dětství. Uh, kdy začal chodit do kina? Už prosím mě neříkej, první okruh si mi dal, já jsem ti odpověděl na tvoji otázku, já jsem neřekl, na co se mě máš ptat. No jasně, no, ale tak držíme se toho, co funguje v tomhle pořadu evidentně. Dobře. A uh, řekni mi prostě, když se začal chodit do kina. Hele, ale to už, um, už jsem se z toho vypsal někde ve článku, nepamatuji. To nevím. Si? Nedal, nedělali jsme ten článek první formativní návštěvy kina? No tak já si to nepamatuju, takže nevím, jak na tom budou čtenáři. Aha. To je zajímavý, tak to bychom mě ještě měli napsat nebo minimálně revivnout. Možná bych to měl nalinkovat zítra na Facebook. Čím se dostaneme do časové smyčky, protože ty si to lidi přečtou, až pak vyjde tenhle úžasný rozhovor, který se pět minut nedostal z místa. No ale kino pro mě bylo vždycky jasnou volbou. Tatínek uh, byl vždycky takový kulturní, kulturní věrozvěst. Uh -huh pěkně od 7 do nás pral Fate No More a Nirvánu, takže jsem měl vytříbený hudební vkus. Znám toho tatínka, souhlasím s jeho vkusem. A samozřejmě, že do mě mohl prát hudbu, tak do nás pral i kino a jeho vytříbený vkus, podle mě už jsem to párkrát říkal, takže se omlouvám, že se budu opakovat, ale jeho vytříbený vkus samozřejmě, můj táta je takový ten typ bonvivána, uh, Bon Vivana, který Třeba když si chce přečíst knížku, tak ji dá někomu z rodiny rozečtenou pak si pod stromkem, po té, co si ten člověk rozbalí, tak si ji vezme a jako dočte si ji. tam záložky, ne? Na konce. No, nebo má mě dal jednu kazetu, která už byla do půlky odehrana. A pak si to jako dopostav. Takže samozřejmě, když jsme šli na první filmy, tak to byly první filmy, který měl rád voln. To znamená, když mi bylo asi 6 nebo 7, tak jsme s bráchou, kterým bylo 6, šli na měsíc 44 Rolanda Emericha. To je úplně první film, který si pamatuju v kině, ale samozřejmě... Líbil se ti? Nebo to... si jako aspoň nějaký dojem z toho? Pamatuju si, že to bylo nějaký drsný. Je to docela drsný. Že, je to že... takový, takový to temný sci z té éry Robocopa a tak to... no, no A myslím si, že nám to překládalo nějak. Jo. A pak si pamatuju King Konga, ten mě uhranu. A pamatuju si ještě z té první éry Indiana Jones a poslední křížová výprava. A u toho jsem se nonstop měl takový ten rollercoaster divácký zážitek, že jsem se jako nonstop propadal smíchu a zároveň takovému tomu dobrodružnému nadšení. Že třeba když, uh, že mi to přišlo strašně nabušený. Mm. A to je to mi samozřejmě přijde i dneska, takže když pak vidím, že dude tomu dá 7 z 10, tak uh, sami. Beru si to osobně. Beru si to osobně jako útok na svoji morální uh, integritu. No, jako nepřekvapuje mě, že váš táta vás bral na tyhle filmy, že tam úplně nehlídal přístupnost a podobně, nebo vhodnost. E, ty vlastně, když chodíš s dcerkou do kina, tak už to asi trošku řešíš, ne? Řeším to. Já vím, že ono je jako na svůj věk celkem uh, uh, otrlá jako divák, nebo že Harry potrvají, už dávno nedělají problém, což by jim věku nějaký děcka furt nedávají. Jo. Ale furt jako asi tohle hlídáš. Pustil by si Indyho? Jindy ho... potom mě to moc nebavilo, ale už se ho nepamatuju. Ale jako určitě bych nepustil k chrám zkázy. Jo, no to tam, je tam jak vyplouvají ty oči, to už když jsem viděl... Tam měsíc, i... měsíc 44. Měsíc bych ji také pustil. I ten, uh, už před rokem na ní bylo moc třeba pan prstenutý z Křetové, jak jsme tam nastoupili. Uhum. Když jako jede s čarodějem na, na, vozejku a pak je tam ohňostroj, tak je to v pohodě. Ale když uh, tam jsou ty skřetové, tak je to takový drsnější. Každopádně to hlídám, ale teďka byla prej, se svojí maminkou na chlapec a volavka s titulkama. Ale naštěstí ten Miyazaki toho moc nenakecá, spíš to ukazuje obrazem, takže to nějak jako přežila. Ale včera jsme byli třeba na Aquamenovi, který si vyžádala dvojku, Byla spokojená. a úplně v pohodě to dala. ptal jako, jsem si, jestli je to strašidelný, protože ono to dostala strašidelný mm. je. A jako byla v klidu. Pak si pustila Aquamena jedničku doma. Dobrý. Jo, takže tam ty geny se přesouvají dál, to je v pořádku. Geny se přesouvají a jsem trošku citlivější Tačínek v tomhle než můj tačínek, ale už co, ta naše generace, ta, ta, prostě byla mnohem drsnější. Byla mnohem, mnohem, mnohem drsnější vodkov. No a pak jsme samozřejmě měli video. To jsem se chtěl zeptat, když jsi dostal k videu. Protože mě naopak vychovalo spíš to video než to kino. Protože u nás ten přístup k tomu chození do kina byl pozitivní, ale ne na filmy jako Měsíc 44. Že jsi chodil na konto separato nebo na co? No na Vinetu a viděl jsem medvědy v kyně a tak, ale... Medvědy jsem, medvědy jsem taky viděl v kyně a pak jsme právě tačka pořídil video a to jsem si říkal, ty, ty pičo. Co ti změnil svět? Ne? Jsem si říkal, to je nářez, vole, máme doma video, vole. To poser. <laughs> Kolik ti bylo? Nevím, devět, deset, nevím, jestli jsme se znali už, asi ne. A táta přinesl první dva filmy z půjčovny. Hmm. Půjčovny video, Boss brněnský. A tam byly... Přinesl medvědy, které byly jako pro děti. A nebyly. <laughs> a nebyly, protože se tam fetovalo a, a zabíjeli nebohý zvířátka. A Excalibur. To taky nebylo moc pro děti. Tam se prcalo, ne? Helen Mirren tam nějak ukazuje všechno. všechno. A, a Ginevra tam prcá lancelota. První rytíř byl ještě v nedohlednu. Ale i toho jsem si pak oblíbil. Takže začala velká videohéra, ale my jsme to vlastně vždycky kombinovali s tím kinem, že ještě jsme měli jednu půjčovnu, kterou už si nepamatuju. To bylo taky v Krpoli, v Kéninku, v Brně a tam měli, že tím, jak nechtěli mít otevřeno přes víkend, tak si mohli půjčit za cenu jednoho výpučního dne na celý víkend. Víš? Takže jsme v pátek naběhli, půjčili si tři filmy, nějaký Demolition Man, Cliffhanger a Pistolnice a bylo no, dobře. A pak jsme od něj chodili furt do kina Morava a kina Jadran a tam to všechno na mě chlejstalo. Takže jste měli taky takhle blbě pojmenovaný kina. Já mám pocit, že všechny kina, které jako přežily 90. let, nebo možná 80. si do dneška zachovávají ty idiotský názvy. Myslím, že vkladně bylo kino Hutník, my jsme měli Lípu, Máj a Varšavu. Takže u vás to taky nebylo úplně... To jsou hezký názvy. Já nevím, jestli nejsi výrazně... Umí to pak někdo srovna, než tak? Když tak to umí vaše ale nebude rád, ale umí. Tak já to zkusím říkat srovna. Povídej. No, takže vlastně si střídal video i kino a to jsme radši. Jako doma v klidu, po svém, ládovat se u toho čipsama a kolou, nebo na čas být v kině, ale v kině. Na čas být v kině. Kino bylo pro mě vždycky jasnou volbou. Ty jsi byl tady ten typ, co je rád soukromý a ne. Ne, ne, já měl taky to kino radši. A já jsem hlavně měl rád ty, ty nové filmy, že jo? Já jsem prostě vždycky byl úplně hotový, když jsem věděl, že se blíží ty trailery a ty první zmínky, a pak ty časopisy jsem volil. Tak jsem byl prostě úplně pav, že najednou do se blíží Batman a Robin. Viděl jsi ten super kostým s. Arnoldem Schwarzeneggerem s puškou mrazilkou a tu sexy u Muturman, tak fakt jsem si z toho jako sedal na zadek. No jasně, no. tak to bylo asi všude stejný. Měl jsi nějaký dětský hrdiny, Myslím, jako ještě předtím, než jsi objevil Demolition Man, tak jako jestli jsi žral Vinetu, nebo co byly ti ty, se kterými jsi chtěl se nějak jako stotožňovat? Přítám, že ten Indy? Tak jako, určitě ten byl v pohodě. Pokud na Stříbrný jezeře, to mě vždycky bavilo. Vždycky jsem ho měl radši. Tady tohle s než než tu rudou chátru. Ale uh, Indiana Jones byl samozřejmě velký můj hrdina. Taky to bylo první vyzvánění, co jsem si ve 20. dal na svůj nový mobil nebo v 18. Takže Indy ten uh, rozhodně šlapal, šlapal tu první ligu. No a pak uh, jsem měl hodně rád, uh, a je to samozřejmě daný spíš kvalitou těch jednotlivých filmů než těma postavami. Já jsem nikdy nebyl jako jak třeba Tomas, že propadne vetřelci, tak udělá všechno to kolem vetřelce a Terminátor, všechno kolem Terminátora. Ale když jsem samozřejmě viděl Terminátor 2, což jsem viděl poprvé podle mě na videu někdy v deseti letech, a samozřejmě jsem si z toho totálně sedl na prdel, protože tam prostě chlápek prochází, <laughs> chlápek prochází nějakou mříží a pak prostě se mu rozletí hlava. a s rukou má meče. A přesně. a, a pak ho trefí ten granát a on je takhle úplně do toho otazníku, no tak to je neuvěřitelný. Tak samozřejmě Terminátor měl můj absolutní respekt. Taky jsem pochápal, že jsem si přečetl asi 150 novinek o tom, že se blíží Trojka na film Kinofilovi a Papírovi si na mě. No, tak dobrý, no. A vzpomeneš si, co byly ty filmy, u kterých jsi to začal brát jako nějak vážnějš, nejenom jako zábavu, prostě jako způsob trávení času, ale když si prostě řekl, že ti přijde něco zajímavějšího právě na rámec toho sedět dvě hodiny před obrazovkou? Přijde mi, že jsem to měl už od těch sedmi let, víš, no, 8, jak jsem byl strašně vyspělej. Um, ne, ne ve smyslu, že by mě zajímalo, jak se to třeba dělá, a jak, jakoby, že bych chtěl aktivně být do toho zapojený. Já spíš myslím něco, jako, že když jsi spustil první scénu z dobyvatelů archy, a ztracený archy, že by si říkal, jak to vlastně s tím šutrem udělali, protože jsme byl blbý dítě a asi ti došlo, že to nebude pro dvojí kámen. Ne, něco takového. No, jste To celkem fuk, ale měl jsem rozhodně to, že divácky jsem to bral vážně. Že jsem, pro, že jsem, když byl ten Terminátor 2, tak jsem si hnedka chtěl doplnit Terminator 1. Když jsem zjistil, že jsou Star Wars nějaký fenomén, tak, tak jsi jsem šel... Po epizodě 4, epizodu 1 a posílili ano, do jsem na Star Wars, tam mi najednou naskočil, já jsem si je stáh, ne, ne stáh, nahrál, dávali je ve 12.30 na Nově v sobotu, tak jsem si je nahrál, teď jsem si říkal, tak to jsou ty hvězdní války, na to se podívám. Teď, že měl jsem tam ještě konec té relace Vladimíra Železnýho, tam hrál ty šachy korespondenční. on no, říkal, dobrou chuť, pokud právě obědváte. No a teď jsem na to čuměl, ty tam samozřejmě vělo epizoda čtyři, tak jsem si myslel, že jsem na špatné stopě, že se koukám z půlky, ale, ale sjel jsem to a byl to nádherný, nádherný zážitek a opravdu krásný dobrodružství a teď jsem si říkal, tak to jsou asi ty Star Wars, tak jsem si pak šel půjčit, že jo, to Impérium, pak jsem si šel pustit Návrat, že jo, a takhle jsem to postupně měl, až právě už ve vejce rany věku, nějakých 12 let, jsem měl seznam těch filmů na takový ohmotaný a 4 kde jsem si prostě vypisoval tenkrát v Americe drsný hry. A tady, bych jednou chtěl vidět. Tyto filmy, které bych jednou chtěl vidět, kdyby se nějak dostaly do distribuce nebo mě do spáru, to bylo samozřejmě daleko před dostupností těch filmů na internetu, to bylo daleko před internetem. No a ještě právě před internetem, já vím, že ty si sbíral ty takový ty filmové karty, co byly v Sinemě. Vždycky na konci byly takové uh, čtyři kartičky formátu A6, který se rozstřihly. Byly to vždycky dva filmy a dvě hvězdy. Pamatuješ si to? Já si to pamatuju. Já jsem to... Víš, kolik jsi jich měl asi? Měl jsem všechny za těch 25 let, co jsem to četl. A co to vycházelo? Já... já vím, že jsem to nějaký dával, protože ti něco chybělo. No, já tady chci najít jenom, kdy to bylo. Bylo to náhla smrt 1995. únor. Ne? Já jsem šel, to pro mě bylo strašně důležitý formativní zážitek. Uh, jo, počkej, 96, 22. února uh, 1996, to pro mě byl formativní zážitek, že já jsem šel, byl mi vlastně 12,5 let v roce 96, a šel jsem do nemocnice, že právě mi tam zjišťovali něco s, ne s nemocí srdce a v čekárně jsem si koupil za tatínkově peníze synemu s žánem Klodem Van Damem a náhou smrtí na obálce. Bylo to únor 1996. To měl být nejlepší film všech dob, Protože to byl Van Damme a hokej v půlce 90. Takže Van Damme pochud... a Jagr. No, takže Pittsburgh tam Pittsburgh byl. Penguins, který jsme všichni žrali, že jo? No, takže ve 12 letech to fakt muselo být něco, jako kdyby Leone natočil Kmotra. motra. No a oni tam napsali, že to sračka a že Jagr tam má krátký vlasy, tak jsem na to ani našel. Já mám pocit dokonce, že je u všech gólů, který Pittsburgh dostane v tom filmu. <laughs> tak je vidět, že svoji mozkovou kapacitu nevyplýtváš na úplně zbytečný tak, no. no. takže to se mi dostalo tady tohle čtivo do ruky. A teď vlastně jsem zjistil, jak mi to, já jsem to přečet, že celý, od začátku do konce, možná i dvakrát. A ne, ne, okamžitě jsem přemluvil tátu, že mi to musí předplácet. Věděl jsi, že chceš žít po té operaci? A to jsem ještě neměl operaci daleko. A viděl jsem, že život dává smysl, že mi to srdce tluče, když když mám tu synemu. No a to si právě pra, pamatuju, že, že pak po sobě vyšly, nevím, obálka s Brucem Willisem z 12 opic a s Kolijou. V létě byly takový to skála Mission Impossible likvidátor, myslím, nebo uh -huh. ten možná byl později. A fakt den nezávislosti tam byl v červnu nebo v červenci, taková ta šedá obálka. A fakt jsem si říkal, ty, ty krávo, to je náser. A začal jsem to vlastně sledovat, všechno mnohem komplexněji a důkladněji a začal jsem se tomu fakt jako věnovat a všechny tady tyhle všechny tyhle filmy nastudovávat. A všechny... a Takže jsi v tomhle věku četl v neměli i takový ty části na konci, které byly o těch evropských starých filmech nebo profily herců, jako byl Bogart a podobně, nebo jsi prostě chtěl číst o Willu Smisovi a Willisovi akorát? O Willu Smisovi a Willisovi, jako profil Raula schránila, jsem se tam objevil a Antonie Nedošínské jsem si nepřečet, ale kartičky jsem si vystřelil všechny jo. a začal jsem si takhle štelovat do té kartotéky. Už ji nemáš. Což podle mě mám furt doma, ale Uh, určitě jsem na ní nikdy v životě jo, nesah. Nikdy jsem si jako. Ale jako bylo to hezký. Jo, ale jsem... samozřejmě, když se objevil internet, tak to přestalo měl, to, měl jsem to, podle, uh, podle ABCD hezky se skládaný a, a byl se, jako, bavil se mě v tom prohrabu, tak tam máš jako plagáty jako nesměřitelných. A dokonce jsem pak zpětně k tomu únoru 96 jsem, že dokupoval starý cinemy, dostřihával ještě starý filmy. Prostě taková lehká mentální gíkovská retardace. Tak no, teďka se dělá žebříčky na ČSFD a podobně, no to je úplně to samé. vzpomeneš si, koho jsi četl tehdy, myslím, nemyslím čistě si nemu, nebo premiér, ale jestli jsi už tam dělal nějaký oblíbený autor a proč? Ale premiér pro mě byla příliš banální, když vycház, začala vycházet. Pro mě taky, no, ale já si vlastně pamatuju hlavně ty autory z tý kterými jsem strávil víc času. Ale na druhou stranu samozřejmě byla super úspěšná hnedka od začátku, myslím, jestli nepletu. A s Tomášem Bodinským jsme v kontaktu dodnes a Respektuju ho vrcholně. Pak, jak se z toho stalo takový to už jako fakt čtilo ala L v miniverzi. Jo. Uh, Lada Hesová, teďka myslím Lada Rudovská, tam říkala, že prstenů návrat krále je super film, protože jsem se ani nedotkla Jahodového koláče. Tak to jsem si myslel, že se zabiju třeba, když jsem to četl. Že pro mě jako cinefila a Gíka to bylo strašně banální přirovnání. Já jsem chtěl slyšet o té filmařině, ne o takových podružnostech, jako je koláč. Já ti naprosto rozumím. Takže pro mě byla cinema vždycky to, ta srdcová volba, a, a samozřejmě za té původní redakce. A nej, nejradši jsem tam měl samozřejmě Frantufuku, protože ten psal takovýto z perspektivy toho, nedospělého chlapce trošku, i když mu tehdy bylo 30. Přesně takový ty recenze na Matrix a den nezávislosti dokázal přesně vyhmátnout těch 100% pro tenhle konkrétní zlomový popcornový blockbuster. Pak samozřejmě se mi líbila stylistika Tomáše Hoffmana, který pak se stal producentem. Jednou jsem se s ním potkal na meetingu. Ženy, jak se to Ženy v pokučení. jsem dělal na nově. ale jsem si říkal, přijde můj hrdina a, a přišel tam týpek, který tam okamžitě udělal šílený bravík všechny zjebal. A zase odešel. Ale jakoby uh, zjebal ty lidi jako správně, víš, jako že si zjednal respekt, ale uh, bylo to prostě nabouralo to moji iluzi o tom, bodrém kamarádovi Gíkovi. se kterým si teďka sedneš a budeš se 12 do něj o terminálu. Ano, ano. Zjistil jsem, že je to tvrdý, tvrdý producent. Ale psal skvěle. Uh -huh. A Ondra Vosmík mě bavil, že proto jsem ho pak i na Movizu a psal pár textů. Kolko tam bylo. Takže to mě taky hodně bavilo. A vlastně nevím ani, jestli si vybavuju ostatní. Ostatní jsem toleroval. Pak samozřejmě pokročilejším věku uh, už uh, Kamil Fila mě určitě bavil ze všech nejvíc ty jeho hlubší analýzy. Byl jsem jeho velký obdivovatel těch jeho propracovanějších textů, které se pak začaly přelívat i do cinemy, ale vlastně nikdy nebyly tak rozmáchlí a promakaný jako třeba na Fempavu. Mm. A sám se začal psát kdy? Díky tomu, ne? No, my jsme, že jo, prvně měli takový ty recenze přes mail, ale to se asi nepočítá. No, jak to bylo? To nám bylo tak 12, 13, ne? No, asi tak, no. Jsme se potkali, poznali, pokycali o nějakých hrách a komiksech a pak jsme se hnedka začali bavit o filmech a pak jsme se začali posílat mailama nějaký dojmy, ty stanou že klub je za 60%. Tak ty vole, to není, to není navíc. <laughs> a... Takže jsem mnou pohrdal, protože jsem neviděl Shawshank. A furt mi tlačil Halloween, ale podívej se na Halloween a přitom jste viděl Shawshank. No. A hvězná pěchota, že je hrozný náser. A v samozřejmě včetný bylo, že jsme si takhle to popisovali, vyměňovali jsme si, tam byli takový odstavcový špalíry vždycky o tom, proč je jaký významný. A v kopii bylo deset většinou starších lidí, našich známých, kteří se zajímali o popkulturu pop pop a chtěli být součástí tohoto oběžníku, tohoto jak se tomu říká, za Zako, komančů se to, uh, samizdatu, filmový samizdat. A jedna, pak jsme tam napsali, nevím, Královna Alžběta, zrovna dostalo tři Oscary, že jo, a buď já, nebo ty jsme napsali, no taková uhekaná pičovina, nebo nějaký bábě, ale neví, koho chce píchat. <laughs> by slušně jsme to napsali. ale… je předplatitelé odkázali. A na to nám zareagovala samozřejmě mnohem vzdělanější a vyspělejší, uh, o 10 let nebo o 15 nevím kolik, uh, starší kolegyně, uh, kamarádka Eva, která nám vysvětlila, že je to ženský úděl a tak. A my jsme si pak jenom zavolali, řekli: ty je úplně mimo, voda, tam nejsou ty lodě. <laughs> tam máš 10 děl, ani jednou se snad nevystřelí, co to je za, za film. <laughs> Takže. Takže vlastně tam jsme už tříbili naše, naše naši schopnost reflektovat filmy. No a pak bylo... A, a vyzubávat ty kvality, o který tam jde v té první řadě. A ty jsi mi pak volal v 2001, že si začal, nebo jsi mi napsal, že si začal psát na kult fantazie, nějaký fanzin. My, my jsme se vlastně pak začali nebo já nevím, jestli ty, ale já jsem určitě pak začal chodit do těch diskuzí na okouna. Já jsem na, na, na průvodce a na okouna. Právě skrze podle mě tu poslední stránku na dopisy čtenářů ze synemi, kde zároveň citovali nějaký hádky tady z toho diskuzího fóra. fora. Že? Dneska už nepředstavitelný, když citovali něco z diskuzáku, co zapaluješ až o to. Tam jsi to vyhrabal a, a tisklo se to a ale tak na tom okounovi tam vlastně ta naše generace, tak tam začínala se objevovat spousta lidí, která do dneška že jo? Tam, tam co tam, zašlo? Půlka, půlka, lidí, to, to ještě vlastně uh, vypočítám. Tak tam vlastně byly přesně průvodce, Okoun a když mě poprvé tam, tam byli, že jo, uh, Krom toho, že tam byla celá ta redakce, to znamená, mohl si tam pokecat s tím Frantou fůkou a napsal mu něco do vzkazníku a on ti odpověděl tak tam byli přesně Tecuo, Douglas, Bauda, Franta Fuka, Pomo, Kevspa, polovina lidí, Jan Chor, Lukáš Grigar, že jo? ty jsi tam spozdálí se neodvážel nic moc extra říkat, maximálně s někou přes posadu. Já nevím, já myslím, že jsem založil diskuzní vlákno o Kevinu Smithovi. Jo, no vidíš, jaký svý. A pak jsme, to si pamatuju teďka, že tam se hlasovalo každý mě o nejlepšího režiséra všech dob. A kvůli nám to ten Kevin smysl vyhrál, takže se tak tím potom pohoršoval, že to vůbec nedává smysl takovýhle hlasování, když to může vyhrát on. Fakt? Já? Jo. Že, může... neměl, že neměl, že vyhrát, že ty jsi pro něj samozřejmě hlasoval, ale že prostě to vyhrát fakt neměl. Dobře, jsme to zmanipulovali. <laughs> takže tam byla spousta takových významných. A ty třeba vyšla cinema, že jo, a ty jsi tam řekl, no tady článek docenta Šobram se mi teda vůbec nelíbil, to je naprosto nepochopení díla. A docent Šobro nějakému 16. týmu debilovi z Brna odpovídal, co si to dovoluju. No, takže to samozřejmě tam se, tam začaly takové ty argumentační bitvy první a, a proto dneska, jako když se začneš o tom hádat v 15., tak samozřejmě tomu třeba, já jsem fakt na tom místě jsem tomu propadal šíleně. A myslím, že jsem z toho byl v šílený depresi, když uh, jsem se s někým hádal o tom, že Watchmeny jsou, uh, nejsou žádný mistrovský dílo, ale že je to prostě ilustrace komiksu. To už bylo třeba na čase o po mnoho let později, že to prostě není masterpiece, ale že ta předloha je masterpiece. Což vlastně my jsme se o tom mohli úplně stejně hádat i dnes, protože furt se to nerozhodlo, mám pocit, že je část a část. Ale uh, od 15 do 20 to třeba hrozně prožíváš, do 25 to taky prožíváš z, z, z jiné perspektivy a cítíš takový to, co dneska prožívají ty lidi, když je zklame ten Twitter, když jsou na něj lidi zlí, víš co, mají ty hate, hate speech. A ty vole, od 25, když už tam strávíš 10 let, tak je to úplně uprdele a když ti někdo napíše... Uh, seš kretén, tak tam přijdeš a napíšeš mu, ty seš kretén a je to úplně fuk. A vlastně z toho i vypívá ta naše komunikace Movie Zone na Facebooku, to tady můžu dát vlastně takový malý statement, že nám strašně často píšou některý lidi, jako jste neprofesionální, nevyjadřujete se jako firma, jako slovutné médium, že prostě ty lidi třeba posíláte do prdele. Ale Movie Zone Facebook je náš hezký prostor, kde my si děláme svůj fanzin. A když tam někdo přijde a začne prudit a naznačovat nám, že jsme čuráci, tak já vůbec nechápu, proč bych na tom svým písečku mu nemohl říct, že do píče. Je u tebe doma, volený, no. tam nelíbí, jde pryč. To, to vlastně říkal možná novotný, z běží to je tvůj obývák, on se ti tam přijde vysrat a, a, tak jako ty máš právo ho vzít za flíger a vyhodit ven. A já ty lidi neblokuju, Třeba když, když zrovna se motám okolo toho Facebooku, já jsem tam skoro nikoho neblokoval, ale nevadí mu napsat, že je třeba rasistický čurák. Nebo mu říct, že když nám napíše, že jo, nemáme vkus, až se nám líbí všim, ať si vytáhne hlavu z... Já mluvím hrozně slušně dneska, takže hlavu z... zadní za, za části těla. Z části těla. <laughs> Jakože, myslím si, že nikdy není dáno, že kvůli tomu, že jsi v nějaká v úvozovkách profesionální instituce, tak je nezbytný se nechat nadávat a uh, jako nepravdivě osočovat. Ještě jenom napíše, pochválíte každou Marvelovku a ty se mu to snažíš vysvětlit, že jsme za posledních x let dali přes 60 jenom jedný. A on furt si malé to svý, tak podle mě máš právo mu napsat, že je prostě trošku idiot. A oni říkají, co si to dovolujete, vy jste profesionální instituce, ale my jsme profesionální instituce, my jsme parta dementů. <laughs> to, tak, no. No, takže abych se vrátil <laughs> k té otázce. No. Uh, Z naší mailové komunikace jsme se pomalinku skoro dostali ke kultu fantazie. <laughs> takže okoun průvodce, tam jsem si to začal tříbit a najednou mi voláš, neopíšeš, září podle mě 2001 nebo něco takového. No, asi tak. A říkáš, s partou bezvorných přátel jsme založili fantazi fanzin, píšu tam o, přešti si tam o kruhu, nevím o čem. A já jsem najednou si říkal, ty vole, můj kamarád už píše a já nikam. Tak jsem začal žadonit, a už jsem tam protlačil. Ty jsi mě tam protlačil, protože to bylo takové to protlačení, že když je někdo, kdokoliv ochoten tam něco napsat, tak může. Pokud to dává, a nic za to nikdy nedostane. Pokud to dává hlavu a patu. A pak jsem tam, Začal nějak, napsal jsem tam nevím, za ten rok asi deset textů nebo pět. Jeden z nich byl recenze epizody dvě Star Wars, no. která byla už jako poměrně čtená. Linkoval jsem to tam na to okou, bál se, co na to řekne Tetsuo a Bart a nevím, Rokle, já si ty lidi nepamatuju. Ale když to vlastně bylo poměrně chválený, tak jsem si říkal, že to není špatný a to byl můj první takový začátek. Podle mě poslední text, který jsem tam napsal, nebo jeden z posledních, byl Matrix Reloaded, desítková recenze, protože ty recenze na Matrix Reloaded samozřejmě byly všude v roce 2002 nebo 2003. Že to na úrovni toho Fight Clubu. Už byly jako, nebyly jako rozebraný, byly, že na film pap to psal Tomás a všichni dávají takový ty 6 z 10, 8 z 10, není to příliš dobré, jednička byla lepší a já jsem se z toho potřeboval vypsat, že je to prostě nejlepší film posledních pěti let a že se z toho jako poseru bahem. Takže to jsem si tam ještě napsal za 10 z 10 a pak už... Pak už jsi šel na film, kde vlastně, že ho verbovali. Já mám dokonce... Jsem taky volal, ne? Já nevím, kdo z nás volal komu, ale my jsme to oba zkusili, nakonec to dostal ty. Za prvý, protože jsi logicky lepší, ale hlavně jsi byl v Praze. Takže Ačkej, ty jsi mi volal. No. Ale zkusili jsme to oba a tady ten tvůj uh, uh, rok navíc se vyplatil, protože už jsi byl v Praze na škole a mohl si chodit na projekce a byl se ve středu dění, zatímco já jsem tvrdnul furt v sudetech. Já jsem byl ve středu dění v Praze, mohl jsem chodit na novinářské projekce, což byla Tomasova podmínka kterou si samozřejmě spod ještě těžko mohl splnit. Ano. A tím pádem jsem mohl chodit na skvělé tituly, které na mě zůstaly. Vzpomínáte, jako... Je, co bylo první, za co jsi dostal zaplaceno? První bylo Film a dostal jsem to 200 korun. A napsal jsem to na čtyři hvězdičky z pěti a napsal mm, byl jsem fakt jako, byl jsem hrdý, že tam vychází můj text. Já jsem totiž chodil, začal chodit na žurnalistiku v Praze a najednou v půlce roku jsem se, dozvěděl, nebo po pár měsících jsem se dozvěděl, že všichni už si přivydělávají, víš, že chodí do různých redakcích a tak. A já jsem si říkal, ty vole, tak asi taky bych mohl omezit hraní Rollercoaster Tycoon a Fifičky a NHL. beach samozřejmě dá se s tím strávit několik hezkých týdnů. Ale mohl a ten bych, život může být taky o něčem trošku jiném. Mohl bych se zapojit i do nějaké tvůrčí činnosti. Takže uh, podle mě právě do té doby jsem psal třeba na ten filmpub uh, jednu, dvě recenze měsíčně na pecky jako Fimfárum, Cucák, filmy, který už nikdo vůbec nepamatuje. A na ty ostatní už jsem zapomněl, naštěstí. No, jsem pianistovi tři hvězdičky z pěti. A do dneška to vlastně, nebo ne, pak když jsem to viděl po druhý, tak jsem dal tři a půl, když jsem to viděl po třetí, tak jsem dal čtyři, když jsem to viděl po desátý, tak jsem dal pět z pěti. Prostě ten vkus se taky někdy vyvíjí, ale na drtivou většinu těch filmů si prostě nespomenu. Ale pak jsem si říkal, musím teda začít psát víc, protože tam už chodili do Respektu a tam do Lidovek a tam k Zárubovi. Tak jsem začal psát víc a víc a díky tomu, že jsem začal psát víc a víc, tak jsem se dostal do hledáčku takových S, jako byli Václav Rybář a Petr Čihula, mohl jsem si s nimi víc povídat o filmech a víc si spolu s nimi psát a stát se pilířem infovi filmpoblácké eh, redakce. Jo, no ty jsi tam byl asi rok, než jsi tam vlastně přetáhl mě, aspoň například nějakých DVDček a takovýchhle věcí. Ale reálně jsme tam spolupracovali jenom podle mě pár měsíců, tak půl roku, protože pak přišla ta už několikrát zmiňovaná eh, operace Movie Zone, trailer on lomeno movie zone, kdy jste vlastně museli se rozhodnout, kam půjdete. Takže ty jsi potom vlastně, vlastně, šel rovnou na movie zone. Tak movie zone tam vznikla 2. října 2020, 2005. já jsem začal psát na Filmpub někdy v říjnu 2002. To znamená, že nejdřív jsem tam tak jako externě bivakoval, pak jsme se s s Infem, s Kocourem, oni si založili trailer zone, tam už jsme tady milionkrát vyprávěli no ve právě. všech uh, pivkách. A já jsem, podle mě jsem to byl já, kdo je v Havarovnovi lámal, pojďme si udělat jako vlastní web, protože uh, ještě bychom to dělali dynamičtě, ještě by se to více rozjelo, pojďme dělat něco svého. A já jediný jsem samozřejmě byl dement, který nemá co ztratit, protože jsem to psal za, nevím, 2000 korun měsíčně někde jako šestý autor. Zatímco jim s Kocourem určitě měli co ztratit, protože Kocour byl programátor a jim byl šef redaktor Ale ty zrovna v tu chvíli nějak jako Uh, nějak trápilo, že Tomas z toho odešel a že se to vůbec nevyvíjelo tak dynamicky, jak se to mohlo vyvíjet, takže taky chtěli pak dělat něco na svým, protože proto jsme se na to vrhnuli. To byla vlastně kapitola, která už jenom na té trailer zone, na kterou jsem předtím rok psal, to bylo vlastně krásný, že najednou, už jsem tady taky párka zmínil, najednou prostě začneš ty trailery občas hostovat a najednou ti vyskočí ten trafik ze 100 uživatelů na tisíc, když vidou Star Wars. Ten pocit, když sleduješ ty čísla a máš tam tisíc lidí, spustíš Movie Zone, máš jich tam dva tisíce, protože lidi to jsou zvědaví. Za další rok tam máš pět lidí a za další rok deset tisíc lidí, tak to samozřejmě dělat to na svým a sledovat ten v úspěch nebo zájem je samozřejmě krásný pocit. Vzpomeneš si, kam všude dál si psal? Vlastně do papíru, určitě tam byly ty DVD časopisy, které pár let byly úplně všude, ale já mám pocit, že jsi psal i pro respekt něco, ale to možná bylo ještě v rámci školy. V rámci školy jsem psal pro respekt. Tam jsem měl nějaký malý příspěvek do kulturní rubriky jenom o Woody Elenovi, o jeho filmu Cokoliv, co si vzpomínám, ale vycházely, vyšly mi tam polemiky, kdy jsem Tomáši Kováňovi což byl, já nevím, co to zrovna dělal, ale napsal nějakou polemiku o něčem a já jsem prostě byl nějaký respektovaný 40-letý novinář a já z pozice 20-letého cucáka jsem mu napsat polemiku na půl stránku, kde se mohl být jako... Ro... se sebe vyrobím, co se sebe vyrobím, se ho poplival a, cupovalo, Tak to dneska, když si říká, ale, ale hrozně se jim to líbilo v respektu. A tak to asi patří, že jo? že jsem, věku, tohleta, ta, ta odvaha. Že jsem mu to jako nandal. Pak jsem tam, pak mu je hrozně chválil nějakou investigativní půstradu o pozemcích nějakých... Uh... Já mám pocit, že jsem tam čel nějaký tvůj článek, ale on to byl možná spíš něco jako fejoton o tom, jak nemůže člověk přejít přes staromák s přítelkyní, protože tam je hrozně moc kurev, který se na něj lepí. Nebo Přečkej, je to, je jiný, to, bylo, to, bylo, v Malý frontě. Jo. To bylo... No takže do respektu. A tam dělal Tomáš Němeček, to je slavný český šéf a vystudovaný právník, pak dělal nějak na státním zastupitelstvu, je to fakt jako takový ten respektovaný člověk. A ten si mě vzal v stranu, když jsem odcházel jako poslední den z té čtyřměsíční stáže v rámci školy a říká mi, super články, nechcete tady zůstat pracovat? A já říkám, Oni ne, mě to moc nebaví. A on, a co by vás bavilo? No, mě baví psát o těch filmech. A on mi říká, no, jako jestli vy budete psát o filmech, tak to budu považovat za velkou osobní prohru. A já jsem říkal, no, mě to, mě to baví, uh, já si myslím, že je to v pohodě, mám teďka nějaký šolí v DVD časopisu, protože mě to vlastně to psaní docela šlo, že vždycky jsem něco napsal, tak se to lidem líbilo. Dělal jsem někde rozhovor s Vadem Miluničem na žurnalistice a tam já jsem to tak jako poloznuděně přepsal a lidi mi tam za to tleskali, jak je to srdce ryvný. Neměl jsem ten pocit, jako že teďka sedíš vedle, vedle nějakého boha, měl bys být vděčný za tu šanci, že si s ním povídáš a že z toho vyšlo něco, co ne. je dobrý. Ale právě to je, to, je, to je vlastně historie. celá zajímavá, že já jsem měl udělat rozhovor, tak jsem udělal s Vladom Miluničem, co udělal Tančící dům. A to samozřejmě tehdy, to bylo takové neutřelé téma, dneska je to taková velká rutina, protože my jsme se bavili o tom Tančícím domu jednu stránku, to bylo jenom na dvě stránky rozhovor. A druhou stránku jsme se začali bavit o tom, co ho tíží. A on tam dal prostě stránkový rent na rusáky a na ruskou armádu že v Čečensku tam probíhal ten konflikt Čečensko-Rusko a že oni připoutávají babičky k topení a pak to bombardují. To znamená taková vlastně lidskoprávní záležitost. A tím vlastně všichni přinesli rozhovory o tom, jak, nevím, jak se pracuje Romínu Bosákovi a jeden z mála jsem měl takový jako vlastně tuhej kus jo. díla. No, takže to mělo úspěch a pak vlastně podobným principem jsem, uh, se jsem se propracovával k dalším žurnalistickým metám, jako byl třeba ten zmíněný článek v Respektu o nějakým kupčení s pozemkama a mě to bylo strašně nepříjemné. Prostě já jsem volal nějaký paní, která rozkradla pozemkový fond a říká mi, prosím vás, jak jste tady potřeba ověřit informaci, proč jste tady rozkradla nějaký pozemky? A ona, ty hajzle, a teď já jsem z toho byl úplně skoprnělej v tě, je pravda, že v tý, v tý, v tý, zrovna v tu chvíli jsem se přihlásil na Hollywoodskou burzu a tím jsem si trošku jako uklidňoval emoce, že jsem jako kupoval akcie filmu. Ale bylo mi to vlastně strašně nepříjemné, protože oni na tebe žvou jako a ty vlastně obnažuješ na základě nějakých veřejných informací nějaké věci. A já, já prostě vlastně vůbec nejsem tady ten člověk, co by měl rád negativní energii, jako toho kriminálního typu. takže a druhá věc bylo, že pak jsem ten článek odevzdal, potom mi úplně v pohodě. A teď ho poslal editor, jak ho přepsal. Ten Ivan Lampéru nebo někdo takový, kdo tam furt pracuje, tam se samozřejmě ty lidi nemění. Kromě Erik Tabery už tam tehdy jako fungoval jako jeden z těch mladších. A, a teď mi odevzdali ten článek, že také to půjde do tisku. A tam, já jsem tam měl formulace jako. Um, paní nakoupila po, pozemky v pozemkovém fondu za tuhle a tuhle cenu, musela mít informace, pak to prodávalo. A teď tam bylo prostě Paní šeftuje, překupuje, kupčí, víš, takový ty jo, jo, jo. emocionální slova. A teď jsem se s ním o tom hádal, to znamená stres jako z druhé strany, tak jsem si říkal, radši si budu psát o tom, že ten Sylvester Stallone je fajn a že do rok mlátí hezky lidi. A nemrží tě zpětně, že jste zůstal u něčeho takhle jako významnějšího nebo s nějakým větším přesahem, než je článek o tom, že nevím, že nový Indiana Jones je na hovno. Právě, že vůbec, právě, že naopak, pak jsem vždycky věděl, že se prostě chci vyhnout tady těmhle negativním věcem a že se chci vyhnout zpravodajství, který na jednu stranu je silní čáře, zima překvapila, jo. jak má Robin v hymim, že takový to, kapři stojí o 20 pencí víc, jako lidé se hroutí a nebo tam máš právě takovýhle driáčnícký věci, takže já jsem fakt vždycky věděl, že tohle není můj směr a radši jsem psal recenze do všech možných titulů. Přispíval jsem vlastně Češi do té jsem zrovna potom nikdy nic nenapsal. To je, to je, to je, díra v mém A do premiéry, ne? Ale... Do premiéry jo, pak do DVD magu, DVD movie, jak se to všechno jmenovalo? Pak byl Svět DVD, pak svět bylo DVD. DVD. Tam jsem nikdy nic, no, možná něco chtěli. Ale Já už to ani nevím, co čí bylo. Svět DVD, do Blockbusteru, k pomluvi jsem něco psal, do Ikary je nějaký, to oni vlastně nevím, jestli mě někdy zaplatili, to už je, je promočený. DVD mag, tam to bylo hodně. Pod zítkem, tam jsem tě vlastně taky dotáh a pak to zkrachovalo klasicky. Tak no, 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 ale ty jsi tam nechal víc peněz než já. Přesně, já jsem tam nechal uh, pěti, pěti, uh, pěticifernou sumu. No a pak nastala ta doba, uh, to byl rok 2009, kdy jsem vlastně si dohmátl už na takový vrchol, že jsem psal zároveň do aktuálně, což bylo tehdy strašně čtený. Lidovky, to byly taky vlastně nejprestižnější noviny. Reflex a do toho premiér a do toho Movie Zone. A tam, když jsem psal do těchhle nejprestižnějších adres a podíval jsem se na účet, že z toho měsíčně poskládám 20 000 hrubýho, tak jsem si řekl a dost. Tak tohle budu dělat jenom pro radost a na to dál seru. Nechám se tady, vole, tyranizovat. A jenom kvůli tomu, že chci být ve hezkých médií a začal jsem budovat svoji korporátní kariéru, většinu psaní jsem buď ukončil, nebo si dělal po práci a začal se věnovat korporátnické kariéře. Uh, Pamatuješ si, uh, je to ani grafici, že jsem to chtěl vědět, uh, co byla vlastně největší škola, z těchto těch věcí, kde jsi byl, co tě nejvíc naučilo. Což samozřejmě může být i ta škola jako taková. Ta škola to úplně není. Ono fakulta sociálních věd, žurnalistika tam se říká posměšně, že nejtěžší je tam otevřít ty dveře, protože oni jsou těžké jako kráva. Ale to, to jsem také nevnímal, některé zkoušky byly docela těžké, ale samozřejmě vědění žurnalistiky je, asi se vyjde asi do třech knížek, a to ještě, když bys chtěl být advanced, tak přidáš další dvě, nějaký zahraniční. A zároveň se strašně rychle mění. To znamená, to, co jsme se učili, my jsme se učili to specializace tisku, ale to dneska už ani. Nevím, jestli ty tam posedíš noviny a časopisy v ruce. Ty je píšeš, nepočítám ty, který píšou. Tak... <laughs> tak ono tady se to hrozně turbodně mění, takže to vědění je takový lehce pochybný. Ale super je, že za prvé ti tam máš ty chytrý lidi, co tě učí, jako Jan Halada, Michal Horáček, nebo Štík, Otto A oni ti jako rozšiřují ty Irina Rajfová, dává furt rozhovory o těch výměnách manželek a Stardance. Oni ti rozšiřují ty intelektuální perspektivy a zároveň máš tam super ten networking, že Takže tam nabereš ty kamarády, na známý, který vidí, že teďka všichni kde pracují. Kása, tiskový mluvčí z party, mladý vychnár v live sportu a spousta. Všichni jsou někde, nějaký olympijský výbory, a česká televize a nova. On zakálal šéf redaktor nebo, nebo vedoucí redaktor CNN Prima News. To znamená, tam vlastně základním zdrojem je, že ty nabereš ty lidi v té svý Uh, jako jednak ty svoje spolužáky, máš prostě kontakty a kamarády, a za druhé uh, chodíš do těch jednotlivých redakcí a pak se přihlásíš vole, přesně do respektu, nebo já jsem přispěl do mladé fronty. Uh, pak jsem se tam napojil na toho, myslím, Petra Bílka, co psal do ref, šéfova Reflexu. Ale tady ten lidský kapitál je tam hlavně dobré. A co se týče školy, um, savecký. Ty vole, nevím, jestli mě někdo nějak zaškolil. Já jsem asi samouk. Jasně. A vlastně nejvíc mě zaškolilo Za prvé uh, přesně čtení těch věcí. To zase bych asi zopakoval Kamila Filu a Tecua, že to mě... A když třeba, když třeba řekl, co čte, inf, články, a přesně oni řeknou, čteme coming soon a proklikáváme recenze na Rotten Tomatoes a hezký eseje vycházejí tady a vzpomínkový články na kinofilovi, tak to pro mě byla škola, ale určitě bylo pro mě nějaké ponaučení, než mi něco zeditoval Tomáš Baudínský v Reflexu onehdy, ale celkově, že bych si dokázal brát nějaké poučení a školy. On měl nějakého mentora? Měl nějakého mentora, tak to se obávám, že vůbec. Jasně. A já si pamatuju, že jsi v té době napsal, že to bylo na Kameňák dvě, ta recenze ve verších, protože jsem se chtěl vymezit vůči tomu, jak za někdo trošku říkal, že ty recenze jsou všechny stejný. A ještě nějaký takovýhle bizar si vybavíš? Nějakou totální volovinu, kterou si musel napsat, nebo kterou prostě jsi nechal vyhecovat, že napíšeš? Teď mluvím spíš o té formě, než že by se svěnoval nějakému divnému filmu. To ne, to ne. Veršovaný Kameňák dvě. Pak byla ta obrázková Irina Palm. Jo. A pak vím, že článek na Milenci a vrazi, to jsem byl tak jako strašně nenávistý, že jsem to normálně na napsal, že to jako čumě do pozoracího hajzlu a nemoc se otrhnout nebo něco takového. To si možná jako... pamatuju, že jsme spolu tohle tu větu pilovali, aby to bylo ještě hrůznější. Jsem byl tak otřesený, to mi přišlo tak strašný, že to už bych dneska nenapsal, zachoval bych si dekoru na nějakou úroveň. Já si myslím, že ne. Stydím se za to dodnes. No. Ale to patří k tomu mládí, že víš něco trošku jako kokot. Tak. A teďka už vlastně tolik nepíšeš, respektive my vlastně vždycky víme, že s tebou na recenze můžeme počítat, počítat se, až bude jako léto a bude něco opravdu velkého, co chtějí přát všichni, tak ty přijdeš, že to píšeš, ty a jdeme do hajzlu. Děkuju. A jsme s tím smíření. Tady, Napsal co? jsem mi Pohy... na podzim, není čas zemřít, tu poslední bondovku před dvouma rokama. No a teďka si psal, a ještě stíháš pohádky teda občas, protože lidi chodíš do kyrost cerou. a patrola, jedna i dvě jsem napsal. <laughs> nechybí ti to? Ne, vůbec mi nechybí. Já si myslím, že uh, jsem za ty léta, jak jsem se profesionálně různě posouval, tak uh, krom toho, že samozřejmě jsem línější a línější, tak uh, jsem uh, pochopil, že mi jde hodně že si fakt myslím, že jsem jako třeba lepší, nebo ne lepší, ale prostě fakt mě baví a i nějak si myslím, že mi hodně jde ta editořina. Že je to třeba vidět na těch knihách, uh -huh. kdy samozřejmě někteří kolegové spílají, že svůj článek nepoznali, ale zároveň uznají, že je to dobrý článek. Jo, to je dobrý, no. <laughs> Takže mě to jako baví to editovat, baví mě to redigovat, to mě, to mě vlastně mnohem... A víš, víš, co na tom je totiž? Že když chceš psát, tak to je, a to je vlastně se možná dostávám k hlubším vrstvám. Ty, když píšeš, tak um, já jsem vždycky chtěl psát. Vždycky jsem chtěl být jako vlastně žurnalista. Vždycky jsem chtěl být publicista. A vždycky jsem to chtěl kvůli tomu, že jsem vlastně chtěl lidem sdělovat svoje názory. Když to řeknu hodně vnitřně, chtěl jsem je vlastně, a trošku přehnaně, chtěl jsem je vlastně osoňovat tím svým názorem. čem jsem jim jako říct, co je ta pravda. Chtěl jsem, byl jsem takový ten začatej, že musím přesvědčit o tom, že horem pádem, který dostal český hova, je mnohem méně kvalitní, než prostě musíme si pomáhat a než prostřihy a magnolia, kterým se odkazuje. To znamená, byla tam taková ta zaťatost, vlastně si tím trošku, já vlastně nevím, jestli ty to máš, ale trošku si tím prostě čekráš to svoje ego. Tak jako to asi každý, kdo dělá publicistiku, tak trošičku to v tobě... je. No a že se vlastně vopá s těma větma. A já jsem po určitý životní krizi začal chodit na terapie, vlastně dostal jsem se z nějakých jako třeba blbých stavů, z nějakých jako náběhů na deprese, a teď prostě tam přijdeš na ty terapie a jsi ve fázi, kdy jsi prostě zeptaný. a zároveň máš to ego takový, jak to říct, nestabilní je pro tebe důležitý, kolik prostě dostaneš lajků. A teď ta terapie vlastně probíhala sedm let třeba a na konci té terapie už mi bylo úplně jedno, kolik dostanu lajků. A bylo mi úplně jedno, jak mě mají lidi rádi nebo neradi a, a, jestli mi přečtou recenzi. Takže si myslím, že je to i trošku spojený s tímhle, nejen mm. s tou leností, ale že prostě vůbec nepotřebuju ne vůbec, jako trošku jo. Rád si napíšu na Twitter, že Spider-Man napříč paralelními světy je nářez a kdo to nevidí, je dement. Ale... Tak jako top 3 letošního roku určitě. Ne, bez toho dementa. Ale je to prostě nářez. A je to totální náster. Teď jsem to viděl s dcerkou uh, po třetí. A totálně to maká. Ale nepotřebuju už přijít do tý, Na tu platformu. A uznání té anonymní vole. Aby vy, vyzvávat, vole, tady se podívejte, vole, jak tomu rozumím a o tomhle vás přesvědčím. To, to, tady tohle nutkání, ze mě prostě vyprchalo. Takže, takže, proto uh, ho vlastně dokáže nastartovat buď film, který nikdo jiný neviděl a je škoda, když na to přijde 300 tisíc diváků a já tu tlapkou patrou vidět, o tom nenapsat. A nebo mě to musí nějak jako zasáhnout. A třeba Vonka to zvládlo, spůky mě vlastně zasáhnout a ještě jsem viděl, že to bude mý první, to furt tam mám takový ten manažersko nějaký, že ta exkluzivita vlastně na tom webu mě zajímá. A když prostě pak vidím Interstellar, který si myslím, že jsem psal za 10 z 10, tak to mě, to vlast, o tom prostě chci napsat, že to prostě chci si na tom jako fakt pohonit a jako říct, vole, zde hleďte na Otář genia. No já jsem se spíš chtěl dostat k tomu, že ty jsi vlastně částečně přišel na druhou stranu. I kvůli tomu si třeba říkal, že nechceš se nějak jako veřejně moc vyjadřovat k českým filmům, protože i částečně tvoříš. A máš za sebou scénář a ten dramaturgický dohled k tomu dokumentu o PSH, který vyhrál diváckou cenu ve Varech. A byl to pro tebe problém, nebo spíš jako pro někoho jiného, že si vlastně přišel z tohohle toho mediálního prostředí dělat, ty filmy dělat? Nebo... Pálil ti to někdo, jako, že třeba teďka ti to můžu vrátit, nebo něco takového? Vůbec. Myslím si, že to vůbec nikdo neřeší. Ale samozřejmě přišlo by mi asi trošku divný, psát jako zžírové recenze na nevím koho. Jako bylo by to samozřejmě neslušný řešit český film jako kritik jako a mě... potom být jeho součástí a, a zároveň třeba i omlouvat to, proč to nevypadá tak dobře, jak bys chtěl. Nebo... No tak těch producentů tady máš, já nevím kolik, 30. Mm. A kdybych psal jako recenze, jako samozřejmě si asi, a tak jako Adam Sedlák taky píše zžíravý komentáře na ČSFD, píše to tam jako polovina těch lidí z, eh, já si na tu časové do budu psát vždycky, protože si tam vlastně katalogizuju píšu i to, pro co, sebe. to, co, jsem viděl. Píšu to pro sebe, ale samozřejmě, když mě třeba úsvit úplně nenaplnil, podle mě jsem to tam jako nekomentoval a spíš si to jako nechám jako pro sebe, protože vlastně nechci zhazovat práci lidí, který vlastně respektuju a svým způsobem i fandím, aby tu audiovizu posouvali co co nejvíc a a některý z nich ty tvůrce znám osobně, tak jako ne, nepotřebuji nějak jako podrývat, zvlášť jako stejně s žíravým toho jakým budu podrývat nějakýho zahraničního tvůrce. No. Ale jinak mi to nikdo vůbec jako nevyčítal, ale podle mě je to právě tím, že mi to přišlo divný, když tehdy Irena Hejdová taky vlastně kamarádka, takže vlastně už jsem ze všech stran nemůžu, nemůžu se na pana vyjádřit. Tak to mi jako přišlo divný, když recenzovala český filmy a zároveň psala scénáře. Ale zároveň, jak už jsme o tom mluvili, tak Tomáš Hoffman i Tomáš Baldinský jsou vlastně vyrostlí v časopisech a dneska dělají to, co dělají. Tak ono jakoby, asi to k tomu patří, že když tě to baví, tak se pak nějakou, nějakým směrem dostaneš na tu druhou stranu a když třeba umíš psát, tak ti někdo třeba řekne, než napsat scénář, ale tím, že jsem z té publicistiky už natolik vypadl a asi všichni ví, že když výjdou české filmy, nevím, bratři, tak jako těžko ti budu dávat nočičky, co tam máš napsat. Já to, to vlastně asi ani nepřečtu, že to, co jsi tam napsal, přestože to... sem mají to v toho webu. Ale uh je to prostě úplně volná publicistická platforma, kam to lidi ty nějaký ty publicisti recenzují, ale mě určitě by bylo trapný. Když to, naopak by mě to bavilo, kdybych to mě pochválit. Jo. To třeba jako psát hezky o nějakém českém filmu a vypíchnout, proč je pro mě významný, to by mě nedělalo problém. Ale jít to jako sesypat v nějakém strukturovaném, velkolepějším textu, když vlastně vím, že s těma lidma se potkávám na premiérách u nějakého vývoje nějakých projektů, to by mi přišlo asi úplně zbytečné. No, jasně, zbytečný a neslušný asi. Neslušný. A asi máš plánu trošku na té druhé straně zůstat, ne? Já nevím, jestli chceš jak otvírat témata, co dál bude, nebude, co by mohlo být. Nechci. Tak Já to je čerstvě nebude. nezaměstnaný, ale už asi tuším, co budu dělat. Ale určitě plánuju nějakou koketerii z druhou stranu. To je dobře pak ti dáme 6 z 10. Jo. Přesně. E, no, dobře. Máš nějaké věci třeba napsané do šuplíku? Myslím nějaké vyloženě jako věci, co bys třeba chtěla realizovat, ale z nějakých důvodů nevěříš tomu, že to třeba v našich podmínkách půjde, nebo je ještě brzo to nějakým způsobem zkoušet opravdu jako zprodukovat nebo někomu nabízet. Myslím třeba, nevím, velkou si za 100 milionů dolarů nebo něco takového. Nemám vůbec. Vůbec nic takového. A... Mám jeden námět, který jsem před deseti lety říkal, možná i nějak na, na, pičoval. Pitch, Ten mi přijde, že furt by mohl být aktivní na, na jednu z cify, ale tady mám ještě větší problém než než uh, s tím psaním jako publicistickým, že tam to jsou furt jako vlastně malé formy a malé tvary, ty recenze. bylo mě hodně i blogovat na tisíc věcí, co mě serou a poslední důvod, proč se nezabít, to jsou prostě věci, které napíš za dvě hodiny ale scenaristiku bych vlastně ani psaní románu bych vlastně dělat nemohl, protože mě to vlastně nebaví. Já nemám Jsi takový... Na takový to psaní na to, na to jedno sezení. No, no, mě vlastně nebaví, že... Já si myslím, že mnohem lepší by byl právě jako ten producent, vedoucí writer's roomu, dramaturg, ale jako sedět a je to jednak, když vidím uh, ty knihy, že jo, to prostě spisovatel si sedne a začne popisovat šaty každého člověka na demonstraci. Mě to vlastně vůbec nezajímá. Já bych vůbec nechtěl spisovat deset stránek o tom, jak vypadala komnata hry o potravu. Hmm. A to stejný problém vlastně trošku mám v té scenáristice, že, že uh, si myslím, že mi to prostě úplně nebaví. Že je to takový, že musíš být takový ten grafomanský pičus trošku. Jo. jo. Co jako ty? Jo, no jasně, No. <laughs> Děkuji. Uh, no, ale i když jsi částečně na té druhé straně, můžeš třeba říct, co podle tebe současnému českému filmu chybí? Myslím, že jsme zažili teď docela silný rok, že tam bylo dost dobrých českých věcí. Hele, za svůj život jsem to říkal v deseti různých rozhovorech na různých platformách a už asi jsem z toho. Za prvé, víc znám tu realitu. Proto se ptám. Význam tu realitu, jak je to vlastně všechno složitý a jak je to... Takže ne, nemůžu, nevím, nevím. Samozřejmě některý projekt, jako vidíš, že teďka, krom toho, že jsme se dostali do bodu, kdy všechny ty věci se zvedají v nějakém směru, tak si myslím, že to nejde takhle paušalizovat a takhle říct jednoduše, ale teď já třeba teďka mám mnohem větší strach ne z hlediska těch tvůrců a nemám ani strach z hlediska třeba fondu a pobídek a kulturní podpory a české televize. Mě mnohem víc děsí třeba teďka kina. Víš, jako když uh, vidíš, že na ty uh, i ty lepší české filmy, jako fakt ty, když si vezmeš, že na ty pelíšky přišlo milion diváků a na šeptej 200 tisíc a na Uh, co to bylo? Co jsem to včera viděl? Nevím, uh, Babíle je to 350. A teďka máš prostě ty lepší filmy. I jako vlastně taháky takový. Máš ty bratry, kde máš ten antikomunistický téma, takže všichni starší antikomunisti si na to vlastně zajdou. A udělá to těch 100 000 diváků. Mm. A jeden lístek stojí multiplexu 250 korun. A ty vidíš, že ty kina jsou vlastně na ty české filmy třeba prázdný, no prázdnější, protože to nejsou taky bogmastery. Tak to mě třeba mnohem víc teďka děsí než jakoby říkat samotná kvalita těch děl. Samotná ta kvalita těch děl, no. Ale samozřejmě ta kvalita těch děl je teďka vidím tu v úzovkách z jedné strany nahodilost ve smyslu, všechno si musí dokonale sednout do sebe, aby to dokonale fungovalo. Všichni režisér a producent hmm. musí být zrovna pohodě ve svých životech, musí mít zrovna silný scénář, musí na to zrovna sehnat peníze, musí se to zrovna setkat s poptávkou e, diváků v daný moment, musí se jejich estetika a jejich politika se musí dokon vlastně trefit do toho aktuálního do toho aktuálního nějakého rozpoložení, protože prostě úžasné filmy Jakubiska v 80. letech, když natočí stejně v roce 2000, vypadají směšně. Uh, Jerry Bragheimer prostě točil v 90. a na přelomu stotí úžasné filmy, pak má třeba 15 let nic. Když vidíš dvojfilm Pelíšky, musíme si pomáhat, co natočil Hřebejk, a pak vidíš to o 20 let později, tak jako všechno to musí zrovna se trefit a tahle alchymie mě na tom vlastně přijde fascinující a hrozně těžko postihnutelná. Jasný. Že jsem vlastně o to útek úplně někam jinam. Ne, jako ve smyslu tak hezky. Že je to vlastně mnohem nahodilejší proces, než si, než by si i třeba podle mě ty sami tvůrci mysleli. Jasně. Že, že, pak strašně často slyšíš, a vy to zrovna rozebíráte v těch Movies Online speciálech, že máš prostě úžasný tvůrce a najednou prostě jednou z nich začne mrdat. A vole... Všechno není, to Není to ten masterpiece, a stane se to výjimečně, víc, jak jsme tady rozebírali Prchlíka, že když to všechno jde do tak se to fakt jako všechno ustojí. No. A o to víc mám respekt vůči lidem, jako jsou Nolan a Kubrick a Scorsese, který mají skoro kompletní filmografie červený. No tak se přesuneme k filmům. Jak motor nejlepší film všech dob? Já vím, že to je jako running joke, ale je nebo není? Já vím, že taky zároveň není snadný to takhle vyloženě říct, vybrat jeden. No, podle mě asi není. <laughs> A věděl bys, co je? Počkej, vlastně jakoby nejlepší nebo můj nejoblíbenější? Nejlepší. Já třeba rovnou za sebe zjaknu, že mám na čase tu svůj top ten trovnou abecedně, protože Nechci to srovnávat, ale jestli dokázal byste opravdu říct nejlepší film všech dob. Samozřejmě subjektivně. No, co? Tak jako tam jasně k Modr být. Takže jsem vlastně odpověděl ano i ne. Asi bych chtěl uznal. Ale když se objeví v topkách těch Sight and Sound, ještě před časem toho Kleo od 9 do 5, nějaký feministický kus, který jsem vlastně furt neviděl, protože má tři hodiny, myslím. Hmm tak když tam vycházeli tehdy na prvním místě Vertigo, vlastně k motoru nevím, jestli tam někdy bylo, a občanky jim předtím, a když tam prostě se objeví Vertigo nebo k motoru, tak budu vlastně nadšen. Když by se tam objevil Barry Lyndon, tak asi taky budu nadšen, ale nejoblíbenější filmy, měl jsem dlouho Shawshank, pak jsem měl americkou krásu, před Šošenkem jsem měl potom mě Indiana Jones a poslední křížová výprava a pak jsem měl Vyvolený no. a ještě jednou Matrix Revolutions. A teďka už asi je těžký se k tomu vracet, tom To tomhle mentálním a dě, rozložení, a dě, když, dě, jak to funguje. Když bych šel do, za Martinem Veselovským a ten by se mě zeptal, jaký mám nej, jako nejfilm pro sebe, tak bych řekl ten Vyvolený asi se jí líbí, že je takový úderný, že má těch 100 minut nebo kolik. <těk> to na něm hrozně cením. No a máš nějaký resty, o kterých víš, že by jsi si je měl doplnit? Jako třeba, když jim uh, rok nechtěl přiznat, že neviděl k když o něm mluvil, tak tam dělal, že tam není. To mi přišlo od něj hodně zbabělý. Já jsem to teda věděl dřív než, dřív, než, to veřejně přiznal, ale musel jsem slíbit, že to nevykecám. Nejhorší bylo, jak jsme měli nějakou vnitřní hádku. <těk> kdy on říkal nějaký argument, jako, kdy přirovnal nějaký nech svět světem nebo něco takového, že už to není potřeba vidět po druhé, něco jako kmotr. To jsem myslel, že ho zabiju. jsem fakt na straně, Jakože to vytáhne jako ten příklad filmu, který není třeba vidět po druhé. Film, který prostě má naprostý nadčasový kvality. A jako taky mě trvalo se k ním prokousat ale pamatuju si, že můj táta mi to pustil někdy, když mi bylo asi 15. Já tomu dal čtyři vězičky na ČSFD, po té, co jsem ČSFD rozjela. Ale když mi to pouště, tak řekl, tohle je nejlepší film všech dob, podle mnohých. Tak ten film jako má mnoho vrstev a mnoho nějakých významů a zároveň je tak univerzálně natočený jako nadčasově, že pořád bude směroplatný a bude působivý a bude skvělej. Byť si z něj v průměrných rychlokvaškách vaškách, jako je Barbie, budou dělat prdel. Už z Barbie? Vůbec? Já jsem Barbie. No, to pasáž, vole, kde se vysmívají. to vzal osobně, že jo? jim do huby všem. No ale Kenovi. je teda něco, co jsi neviděl a, měl, a víš, že bys měl, že bys teďka přiznal nějaký rest? Jo, pardon. Nějaký? My, my jsme měli, my... Nevím, jak jsem se dostal úplně... Já taky ne? ne, proto to říkám po druhý. Vystřihneš a... <laughs> mě, že? Tohle nebudeme stříhat, já myslím, že jsi měl co říct, takže není třeba. Um, no určitě bych si někdy chtěl nakoukat filmy Andreje Tarkovského třeba. Ale vlastně si nedokážu úplně představit tu konstelaci, co je chtěl jako, jako fakt bez první, když bych, um, není to jako nějaký moje obrovský přání, ale když by za mnou sestoupil Mephistopheles a řekl mi, uh, tady mi kup větrníka a já zařídím, že budeš mít ve své divácké paměti všechny filíny, všechny, vlastně všechny filmy. Yep. Jako, neříkám, že musím vědět kompletní němu kinematografii, nemám na to koule jako Douglas, ale, ale když to je, uh, když to je, ty vole já už si nepamatuji ty jména. na natočil to roko a jeho bratři? Ten druhý slavný. Ten druhý tel. No, ten druhý tel. Tak uh, když to je prostě, já to naspoň najdu. Uh, když je to Bergman, když je to Tarkovský, když je to Fellini, tak jako to jsou ty fakt ty velký umělci, který mají to vyjadřování taky nadčasový a prostě jsou to úžasné filmy. Jsou to, jsou to různě citované filmy, parafrázované, tak jako samozřejmě bych od nich chtěl vlastně vidět úplně všechno. A radši si pustíš smrtnostnou pastři. Radši si samozřejmě pustím smrtnostnou pastři. A druhá věc je, že když si třeba roko jeho bratři Lukinovi z no tak od toho jsem taky viděl jenom dva filmy, myslím. Ne na to, co v Benátkách. Ty to tohle po mně Já mám v tomhle to úplně stejný Čili, mezeně. Když už tady dělám tady tu debilní, eh, debilní eh, pátrání. Geparda, to jsem viděl. Smrt v Benátkách, to bylo peklo. To jsem myslel, že umřu. A no, jinak jsem o ně nic neviděl. Ne, já jsem spíš myslel konkrétní film, jo. Jako, když jsme třeba řešili před lety toho lovce jelenů, nebo něco takového, že prostě víš, co ti chybí, mě chybí ten Schindlerův seznam, tak jestli máš něco takového, ty, co prostě víš, že jako doufáš, že na to nepřijde nikdy řeč, abys nemusel říct, že ne. to neviděl. Já když něco chci vidět, tak si to pustím. Třeba teďka mám velký rest tu nebeskou bránu, kterou jsem dělal 15 minut s kocourem a mluvili tam jenom v nějaký aule 15 minut. Teď jsem si koupil blučko, klidně A pak tam tančili někde na louce a bylo to jako epický, ale úplně mě to nenalákalo. No, Takže já mám teďka problém, že jsem teďka dostal třeba screenery nějakých super filmů posledního roku. A nebudu jmenovat konkrétní titul, abych tady měl nějaké Ale pustil jsem si ho a v 8. minutě mi začaly strašně padat oči, tak jsem to jako dotáhl do desátý a v desátý jsem to zaklapl. A o tři dny později jsem si řekl, tak si jdu podívat, ten rozjezd byl zajímavý, půjdu se podívat, no a v 16. minutě jsem to zaklapal znova. Protože... Tak to akorát 8 minut v kuse toho filmu. Ne, no, zatím jsem dal dva pokusy a jsem na 16. minutě, takže uh, sám to víš, to stáří. To je prostě, to je strašný. To je, najednou ti začnou vypadávat jména Lukino Viscontiu a dochází ti štáva, při sledování filmů a ty éry, kdy jsme se někde e, ožrali a vypálili a do čtyř do rána jeli maraton e, kapitán Zoom a všechny přidružené hovadiny, už jsou dávno pryč, dneska už si člověk dneska už si člověk jde radši vyspinkat. A když teda něco nakoukáváš, máš nějakou jako metodu, který se držíš, myslím, jako řekneš si prostě, že třeba máš chuť koukat se na, my myslím si, uh, italský spagety ve straně taky rešty, nebo konkrétního tvůrce, nebo konkrétní éru, jako ne, třeba Nový Hollywood, nebo že prostě koukáš měsíc na Dánsku, nebo tak něco, nebo prostě si peš to tam, jak se ti chce. Nejsem takový systematický úchyl s nepřiznanou OCD poruchou jako ty. Ano, <laughs> já jsem prostě chtěl slyšet. <laughs> Takže to vůbec nemám, ale maximálně, co jsem schopen v systematičnosti se ti trošku přibližovat je, že když si prostě otevřu profil tvůrce Briana de Palmy a sjedu si všechny jeho filmy. To je jako tak vrchol systematičnosti. Trošku mě mrzí, že už jsme měli v listopadu připravený několik natáčení Movie Zone versus a při své úžasné systematičnosti se zvysral jak na dokoukání tří filmů od Formana, tak na dokoukání tří filmů od Spielberga. Je to tak. Nechci se polepšit, nechci se přece vzít. Já tady nechci se to říkat. No, já jsem vlastně vlastně neviděl a neviděl jsem ani Rectime a neviděl jsem ani. A nemusíš Půlepšit. to vidět, pojď to se mnou natočit Ne, použit, já tady nebudu, nebudu za tu, uh, za tu, morální autoritu, abys potom v půlce se začal dělat prdele, jsem to neviděl, protože vím, že to uděláš. Dobře, dobře. Takhle stejně se polepším. Dobře, já se polepším. Nebo já to natočím s Rimzim, budeš brečet. Pokud na to Uh, Pormana. to by tě mrzalo, ne? No. Tak já se, já se Dobře, dobře. Ale stejně se na něco podívám. Ale a je něco, co tě u filmu zaručeně jako posadí na prdel? Myslím, uh, nějaký typ scény nebo typ, jako řekněme, nějaký, nějaká technická kvalita? Prostě něco, u čeho máš největší, největší pravděpodobností ten wow moment? Ale nedokážu to takhle definovat. Ale určitě mám ty momenty, za mám momenty, kdy zjistím třeba, že je to větší, než jsem si myslel. Jako takový to, jak tou výpravou, to mám samozřejmě rád, jako, že když vidím Napoleon záběr u těch, u těch pyramid a tam vzadu probíhají nějaký velboudi, tak jako pošimrá mě to. Ale mnohem víc mám rád takový ten pocit, to už jsem mnohokrát říkal, prožili jsme věky s těmi hrdiny. Takový to tenkrát v Americe, legenda o vášni, jako, na tyhle. No, takový to, když jako fakt prožiješ věky. To mám strašně rád, takový ten epický rozměr, ten časový. Jo, jo. Ale jinak to nedokážu definovat. Doktor Živago a podobně, z toho se sposral, ne asi. Jo, jo, taky se mi to hodně líbí. Tak ty línovky obecně, to je, to je jiný level. Paradoxně nejvíc mě teda zasáhla emocionálně ta nejkratší a nejkomornější línovka, pouto nejsilnější. To je hrozně hezký. Kde si dvě osoby vypravili na nádraží o tom, jak si chtěli zapíchat, jestli si to správně pamatuju. 90 minut. David Lean zrovna <laughs> nestíhal. Tak, tak, to otočil místo klasicky 4 hodin za 90 minut. Tak to, to na mě sice nejvíc dolehlo, ale tady ten uh, rozměr samozřejmě mě strašně baví. E, nejvíc jsem to samozřejmě cítil, když mi bylo třeba 20 a teď uh, na té MTV si viděl tu Imhotepovou hlavu v týmu mumi, jak poliká letadlo a říkal si wow. Teďka samozřejmě tyhle iCandy momenty, jak už všechno může být nekonečně velký, tak v televizi skoro nemáš. Tam prostě si měl jeden den Mumy, druhý den Matrix, Neo tam dělal ty otočky měsíc předtím. Uh, epizoda jedna, že když tam viděl Gungany, jak poskakuje, jak jsi říkal, jsi cinema, ale mám to teďka spíš takový to, že mě to překvapí pak až v tom finálním filmu, ne v těch trailerech a televizních spotech, že fakt, když jsem viděl to, když jsem viděl ten Interstellar a najednou jsem se v tom IMAXu uh, začal, jako viděl, viděl jsem, že vlítáme do té černé díry, nebo červí, černý vlastně, tak to jsem si říkal ty. Ty, ty, to jsem si fakt prostě sedl na a říkal jsem si, wow, tohle je prostě šílený náser a tohle chci vidět znova v kině a proto to promítáme 15. a 21. ledna, nějak tak? Nějak tak. V kině Aero a přijďte se podívat, protože to je hrozný nátěr. A naposledy jsem to právě cítil u toho Spider-Man napříč paralelními světy, protože když on tam... Mně to jako přijde celý super. Ale když tam probíhá najednou tou základnou s těma tisíci spider a z níž každý má nějakou svoji individuální schopnost a zároveň to šíleně živelný, nápaditý a pak se tam postaví do těch tónů toho Daniela Pembertna a říká, ne vole, já jsem Majos Morales a všechny vás nakopu jako do zadečku a prostě má tam takový ten super hrdinský moment. Tak to prostě jsem si fakt říkal, tohle je nářez a na tenhle film jsem čekal skoro celou dekádu. A stejně tak, když na konci on je v té pasti, v tom klinči a najednou do toho začne bušit tam Pembertonová hudba a uh, elektrická kytara a bubny Gwen Stacy a Gwen řekne nikdy jsem neměl svoji kapelu, svůj svůj band, ale teďka si jeden se a půjdu jako ho zachránit. Tak to se mě fakt to chutí. Nechá tam sedět tu svoji ratolest a začíná. Wow, wow, get them Spidey. No, ještě jsem se... Takže, uh, promiň, jo, takže tady. abych odpověděl, nedokážu to také definovat. Určitě měřítko, ať už časový, nebo výpravou velikostní, je pro mě zásadní. Jsou pro mě zásadní i takový ty wow, i candy momenty typu ního uhýba před kůkama a... Optimus Prime, nebo kdo to je, rotuje nad slečnou v Transformers 1, a my vidíme její prsa ve zpomaleném záběru a nad ním obrovskýho robota a do toho něco ječí a padají kapky. Ale primárně je to fakt, když někdo dosáhne tady ty výrazové virtuozity, sakumprázk, to je pro mě naprosto definiční. Jasný. Chci, abych si sedl na prdel, abych si řekl: bavte mě, jak říká náš kamarád Jura. Máš nějaký oblíbený kino, nebo je ti to jedno? Mám oblíbený kino Aero, který pomáhá provozovat náš web Movie Zone. A my si tam navíc můžeme splnit sny a pouštět si filmy, který máme fakt rádi. Za to jsme moc děční. Navíc tam je hezký ceny. Furt, sice to stoupá, ale nestoupá tak moc. No a jinak chodím většinou, Chodil jsem na Anděl a na Smícho, protože jsem měl blízko práce. Chodím na Floru, protože to mám blízko baráku. A chodím na Chodov a Slovenský dům, protože když něco potřebuju dohnat na poslední chvíli nebo v divný čas, tak to většinou dávají tam. Jo. Ale radši menší nebo ty multiplexový? Všechno. Když jdu na menšího, tak jsem rád, že méně utratím a nesežeru ten hnusný popcorn, který mě proženil. Jasný. No hele, já tady mám, já jsem říkal kolegům, že mají unikátní možnost se ti na cokoliv zeptat a že to bude naprosto, Tvrdý. naprosto anonimní. Ale napsal mi jenom Karel. Takže Karel se tě ptá anonimně, kdyby se skutečně stal milionářem a musel někomu předat šéf redaktorství MovieZone, kdo by to byl? No, aktuálně... Vzhledem k tomu, že Milan jde za jinou štací a Karel na nic nemá čas, tak bys to byl samozřejmě ty. To by šlo úplně do A já jsem to chtěl. když uh, ti tam, tam napíšem, že jsi šéf, to, protože ty nejvíc makaty. Uneseš to psychicky? Tak nevím, jestli jsem za tu zodpovědnost připravený. Ještě to, ještě to proberem. Ještě to proberem. Ale tak aktuálně ty. Dobře, to mě mrzí. A kdyby byla... <laughs> ještě máš nějakou otázku na svůj život? Uh, no, na svůj život očkej. Ne, jo, vlastně možná jednu, jo, potom. Ale to až tu další. Otázka číslo dvě. Kdyby byla Movizon web s normálníma výplatama v uvozovkách, koho bys okamžitě najal, aby tam psal? Tak zrovna si myslím, že opakuju to dneska po desátý, že teco jako pod nějakým ve, ve, vedením, kdyby nestrávil rok psaním nějaký knížky o mrtvým sexuologovi, takže jeho články by byly furt geniální. Asi bych, to bych určitě udělal. Lukáš Grigar se mi vždycky líbí svým rozhledem a s tím, jak píše. Franta Fuka, kdyby něco psal. Ondra Vosmík, všichni. Bohužel ty výplaty nemáme. Jo. A teďka teda možná teda vracíme zpět ke mně. Ještě se mi líbí podcasty Anety Martinkový, se mi líbily hodně. Ale ta už teďka se věnuje jiným typům podcastů. Jaká byla podle tebe největší chyba v dějinách mluvíš? Ty vole. Je něco, co se totálně posralo? Ne. Největší chyba bylo, když jsi měl napsat popisek traileru na poslední aristokratku ve, na aristokratku ve Varu a nenapadlo tě, že během 14 dnů vyšel nový trailer a napsal jsi tam popisek na teaser a všiml si toho střihač toho traileru i teaseru, což mi přišlo trošku smutný, ale jako vůči, projektu, nám... který, který, nikoho nezajímá. Naštěstí to vůči projektu, který nikoho nezajímá, ale ne, respektive zajímá hodně lidí, bude mít hezkou návštěvnost no a nezajímá vůbec naši cílovku. Tak to byla největší chyba, ale... Jsem říkal, že se vrátí ke mně. Ale ani jsem ti to jí nevyčítal. Normálně víš, že jsem jako. Jo, ale že když někdo jako... napíše přísud, jak se s přísudkem špatně, tak dokážu být protivná. Píča. Ale tady, tady šlo opravdu o komunikační šum, protože jsem netušil, že existují dva trailery, by se byli na webu jeden, tak já jsem napsal ten, který už jsem viděl. No, a netuš... já chápu, že si netušil, že během 14 dnů vyjde, a to se občas stává. No, tak... no odpracuješ si to tím, že napíšeš popisek ale novýho já jsem... traileru na krvavýho Johana. Tyže, dobře. A tam můžu použít jakýkoliv texty k lidi z toho Můžeš. prvního, protože tam to bude stejný. Všichni ty už to psal? Já nevím. Aha, tak se podíváme. No, myslím si, že žádné chyby, ne, že neděláme, ale žádné nejsou tak významný, aby jsem si je pamatoval. No, se to. A myslím si, že na to, že se tam vystřídala celá plejáda tvůrců a že to vznikalo, jako lidi byli zvyklí, že tam píše jenom hlad... Šušika, Iv, Kocour a já. Takže je dobrý, že se to furt drží na tom, na špice toho svého oboru, i po té, co se tam celá ta generace proměnila a točí se tam lidi a ten ksicht je tam vlastně furt stejný. I když je úplně jiný. Pak tady mám, to jsem se nachystal já takovou piškuntáli na tebe. Uh, dám ti dvě možnosti, ty řekneš, co je pro tebe lepší, a pak budeme probírat, proč je tvá odpověď správně nebo špatně. Arnold nebo Sly? Asi Arnold. Proč? protože Terminator 2. Hele, oba mám rád, oba jsou super, ale vlastně také to řeknu. Když, jo, vlastně, chtěl jsem říct, že když vyšel. <laughs> chtěl jsem říct, že když vyšel dokument na Netflixu, pustil jsem si ano, ale došlo mi, že jsem si ho nepustil, akorát jsem si doposlechl audioknihu a pak jsem si pustil sláje, takže to jsem se. Ale oba stejně, jak se říká ve fotbale, ale myslím si, že Arnold má víc těch, Sly má víc těch jako super žánrových filmů. Jako Demolition Man, Cliffhanger, můžu si pustit kdykoliv, miluju to, Rambo, Rocky, ale takových těch úplně přelomových, jako Terminator 2, nebo za mě i pravdivé oži, nebo Total Recall, co tam ještě je? Konan, asi by taky šel. Konan ve svém žánru, já to moc nemusím, ale prostě je to takový nějaký milník. Má tam i ty. Uh, co to je ty vole? Terminátor 1. Tak to jsou prostě, podle mě to jsou větší masterpiece. V podstatě cituješ, já nevím, když jsi poslouchal, tu audioknihu, ale v úrovni vložení to říká Arnold, že se o tom bavili se Stallonem a že Slájev řekl, že natočí víc úspěšných filmů, ale že on natočí ty důležitější. Já jsem, ještě mi zbývá asi 10 kapitol, já jsem kecal, já jsem ještě nedoposlouchal. Ale říká to tam. No, tak to jsem nevěděl, ale takhle si myslím, že tak už jenom když natočíš ten Terminator 2, tak podle mě máš jako takový ten náskok, protože Cliffhanger jsem si pouštěl nedávno a je to jako furt pecka a fakt mě to baví a strašně se u toho juchám, ale prostě hrál jsem si na Terminátora, zatímco na Rockyho jsem si nikdy nehrál. Jasně. Dobrý. Roky sem. Tady, tady je safe space, tady můžeš může říkat, co chceš, tady tě někdo se hodit nebude, to je v diskuzi. Děkuji, Lindo. James Cameron nebo Ridley Scott? Ty vole, nemáš tam něco lehčího. Ne, mám samý těžký. Zase jsem chtěl říct oba. Vůbec... Já vyvolávám diskuzi, já nechci, abys řekl ten nebo ten. oba, oba super. James Cameron. Mám můj neskonalý obdiv, zase tam má tady ty přelomové věci, ale když od Ridleyho Scotta vidím, hele, možná, možná o, o špičku lodě James Cameron. Dobře. Ale Ridley Scott, když jsem třeba viděl ty soupeře, debit, výtvarně nádherný. Jasný film. Když vidím prostě Blade Runner, když vidím natočili jsme o tom Uvizum Versus. Co tam se je za ty gladiátor? Je černý je třeba přestřelen, to zase jako mě extra jako nerajcuje, ale hlavně ten Blade Runner a soupeři mi přišli fakt jako úžasný vetřelec, nádherný film, to máme vystřížený, jak to nechápeš, ale, ale James Cameron je level, veš. protože se dokázal čtyřikrát vrátit na absolutní vrchol a změnit kinematografii a to samozřejmě nikdo jiný už v historii nedokáže a nedokázal. Body nebo Doyle? Tady uh. Teď máš takový jednodušší. Body je ten Krátkovasej? Uh, Do... jo. Body nebo dojo. Asi body, body byl takový prcíř, ne? No, myslím, že jo. Jo, to mě bavily ty holky, co tam měl. Tam měl takový ty kový kost, ne? Body. nad prcíř. Uh, teďka, vole, možná nejtěžší. Dojo, měl hrozný květák. Možná nejtěžší. Nikol Kidman nebo Charlie Steron v době, kdy byli na vrcholu. Nikol Kidman, jednoznačně. Jo. To jsem měl i na pozadí své plochy takovou tu krásnou fotku. Strávili jste spolu spoustu příblých večerů. Počkej, to na schovu najdu. No to asi nenajdu. To dám, to dám do komentáře. Ale zkusí najít, pak mi ji pošleš a ji při střihu zkusím přilepit. Počkej, to, to je, nejnádhernější věc, co jsem v životě viděl. Dobře, tak to tam nastřihneš. Prostě v téhle podobě jsem si říkal, že bude mojí manželkou. Ještě má šanci. No, a po... Čeká, teďka jsem viděl, fakt máme nový a už bych nechtěl vybavit manželkou. Fakt hodně. A poslední věc, fotbal nebo film? Film, no. bavíme se o tom, na co se vyplatí sázet na typ sportu. <laughs> <laughs> film, určitě film. Fotbal mě baví, ale nemám do něj takovou erudici jako kamarády z kontrapresinku a no, určitě film film, to bych na to mohl uh, se dívat do nekonečna. Fotbal bych se radši díval na sestřihy, ale klidně všechny. Dobře. Už tam teda nemám vůbec nic, takže jestli nechceš to nechceš něco světu sdělit. Nechci, nechci. Byl to taky průlet, ale tak snad to někoho nějakým způsobem... Byl jsem mě někdy nasraný, jako fakt, že si myslel, že už spolu nepromluvíme. Myslím si, že ne. A že jsme chtěla pěstí? To určitě jo. A Ale já si jednou já, já, za měsíc. Ne, to ne, takhle často ne. Ale poslední roky už moc ne, ne, že jsem se s tobou naučil zacházet. No, já jsem se spíš naučil tě ignorovat. Jakože, že prostě, když něco dělat nechci, tak to prostě dělat nebudu. Ale ty zároveň víš, že já mám takovýhle přístup, že se mnou jako prostě nehneš. Mně se líbí, jak jsi o mě napsal um, člověk, kterému přijde normální. Ve dvě ráno mám zavolat a zeptat se, co děláš. To A to dělal úplně běžně. Jako. Nejhorší bylo, že já jsem byl vzhůru. <laughs> tak co tě to vadí, jsem byl o tebe starý. dvě ráno jsem ti volal, řekl napiš popisek. Uh, no ale je her. pravda, že teďka jsem uh, psal nějakým lidem takové nějaký věci, který uh, je potřeba řešit smluvní zón jako technicky a takový. říkala říkal jsem, že největší problém, který může nastat, je ten, že ty budeš mít pod času, protože budeš všechny jebat. To vůbec nedělám. Se ale... nudíš, vole, jenom. proč to vyšlo tam, ale u nás moje čuráci, okamžitě to napište. Čuráci tam neříkám a řeknu, proč to nevyšlo. Počuji a tam díky čuráci. tomu to furt drží takhle pohromadě. Že ty vole, kdyby to bylo podle tebe, tak tam vychází jenom vzpomínky na Bara Spencera s Terencem Hillem. Nevím, jaký by to bylo čitost. A vole, tři dny, kdyby tam nic nevyšlo, tak změš. Lidi počkají, Na kvalitu se vyplatí počkat. Tak děkuji za zpověď, za bylo to lepší než u Martina Veselovského. Jo, taky jsem se snažil, snad to bylo i lepší než u Xavera, ale tam ta Liga je vej. Xaver je jiný je level. Můžeme ještě chvilku chválit Putina nebo něco takového, kdybych chtěl, abychom se dostali ne. na jeho úroveň, ale asi to není nutný. Děkujeme za pozornost, zachovejte nám přízeň a i v příštím roce na Moviezone. Zdár. S šéf-redaktorem. <laughs> <Prej. laughs> Zdar zdar